šli? Do Jamba. No. A oni začali hrát dechovky. Jo. No a já jsem šla pro Petra. No. Na utek. Na děchovku, jo. Cože? Na děchovku. No a co, jako jste to hráli? Jsem měla něco zapnout na Jamboxu. To je lepší než BSS, ne u nás. Na náměstí. Chtěl z toho kluka dělá tu holku. Jambu. Co? Dělá tu holku. Jo, viděl jsem tady, jak říkal, pojďte ven. Skvělej, ty jo. Jsem úplný chvíli viděl, jestli to je holka nebo kluk. No. Tak ta říkala, je to holka nebo kluk. Dronem, to jsou pivo. Já taky si připijím pivem. Nemáš šampání, Jumbo? Tady měl v minimarketu červený šampanský. A říkal, že to v Česku tady nesežene, že to má jediný, takže to je prý dobrý. Ale červený všichni říkali, že je dobrý. Fénuka, Fénu si natočil. Já tu vládnu. Přestaň, to vidí táta tvé. Já jsem tak rád, že To je pistole, nebo ne? Že jo? Já si myslím, že to je kurva, koukám, že to nebouchne.